Když jsem se vracela večer z Němčiny, byla už tma a bylo moc krásné počasí, poněvadž hustě sněžilo a foukal vítr. Šla jsem pomalu, abych si to pěkně užila. Trochu jsem jedla sníh, ten můžu. Ten není vůbec žádný sladký. A dělala jsem stopy. Moc jsem si to užívala a pak jsem se zastavila na kopci a dívala jsem se dolů na ničím na světýlka. Byly oranžový a žlutý a všechny výlohy svítily a ve všech výlohách byly vánoční ozdoby.